Dámy a pánové, vás všechny vítám u další epizody Sarku. Dneska se podíváme na to, co je tu naprosto nové, protože změnili jsme lokaci, máme hromadu nových dinosaurů a tak celkově už jako začíná ten Aberration být aspoň pro mě i jako tak pochopitelnější a zajímavější. Takže hej, dneska se podíváme, co to vlastně máme úplně nového, protože Aberration epizoda první vyšla před dlouhou dobou. Do té doby jsem nenatáčel vlastně další, protože to bylo taky komplikovanější, ale máme tu další epizodu a hej, toto je úplně úžasné, povedla se nám Revenger mutace, on je modrý, dámy a páni, hej, to není jen tak něco jednoduchého, nevždy se vám podaří prostě zamutovat barvu a ta modrá je úžasná teda. Pak tu samozřejmě máme nějaký standardní barvy, které tady byly a hej, těch Revengerů teď má strašnou hromadu. Je tady Spinosaurus, to je takový standardní, který se tady používá, a i když on hej, úplně není tady de facto k ničemu, ale na start jako masožravec dobrý. Pak samozřejmě Carno tady byl úplně na úvodu. Máme tady ty želvy, ty máme vlastně asi zřejmě na vajce, nebo nevím, teď na něco je používají a teď úplně si nejsem jistý, na co ty želvy teď používají, protože já v nich úplně nějaký smysl nevidím, ale asi možná na vajíčka, když je tady samice samec, no vidíme. Tak, máme tady obrovskou hromadu megalosaurů. Megalosauři jsou úžasní tady na této mapě, protože na téhle mapě není noc, je jenom noc, není den. To znamená, že neustále máte jakože pořád šero a vlastně ten megalosaurus nikdy nespí. Na normálním serveru byl pořád de facto skoro den. Normální megalosaurus, že jo, když tam je, tak pořád spal, byl pomalý, nemohl běhat de facto nic. A tady jsou šíleně OP, tady jsou šíleně OP a jsou fantastičtí. A v něj využijte všechen bordel a má fakt jako u sebe hodně místa. Tak je fakt brutálně rychlý, to je úplně superová věc. A ukážeme si, že on je i užitečný na hrozně, hrozně moc věcí. Nechápu, proč tady máte a další sedlo úplně, ale tak dobré. Tak, vyhážeme to zkažený maso, protože toho tady máme fakt strašné hromady. Tak, ale pojďme se podívat na všechny dinosaury, to znamená, je tady i Paracer, myslím, že to je. To je autobus, co jsme používali na stěhování. Pak je tady další, toto už je vlastně vylíhnut, nebo takhle narozená. Narozená, samozřejmě nevylíhnutá, protože oni se rodí ne z vajec. Nebo, ne, rodil se z vajec, takže vylíhnutá, jo, rodil se z vajec, jsou to ještě ři. To jsou úplně noví teda, ty už jsme odrodili, takže tady máme tři odrozené vlastně megalosaury. A tady máme teda, to by bylo asi, jo, tohle, strašně důležité, dámy a paní. Nevím proč, ale tady se objevil nějaký pleb tady přišel, tady s touhletou divnou žábou, že jo, s tím bulldogem. A je, co tady chce, nám tady spí u dveří. Co my tady máme v těch klecích a proč to tady máme, jsou skarabové, ale tak jakože říkáte si, hej, k čemu, proč tady máte tolik skarabů, na co vám to pro boha je, je to na ropu. Ropa je tady docela vzácná a těžko se farmí a oni, že mají, oni vyrábí hnojivo, z toho, když jim dáte bobek, vám vyrobí hnojivo, jenže k tomu vyrábí malé množství ropy. Nevyrobí ho moc, ale vyrobí trošku. Takže to znamená, když jich máte hodně, těch skarabů, tak teoreticky v těch vy farmíte docela pěkně tu ropu. Tady už máme jakože 4 venku, tady tam má nějaký bobky, dobrý. Tak, podíváme se dovnitř, tam máme ještě taky. Jo, tady je další skarab. Proč tady v těch klecích není? Tady nějaký unikl. Ah, tady seš! Já tě vidím, kam jsi utekl. Tak, vrátíme do klece. Tohle, šubo tam, rychle zavřít, tak, skarab tam je, superová práce, 25 tropině u sebe dota, ale tak tady tenhle, ta produkuje skvěle, tak, tady koukám, že jsou na sockovaní dva dokonce, je dobrý dávat do hmotnosti, aby pak unesli, že co nejvíc bobků, tak, teď bych potřeboval nějak šikovně chytit tady toho, protože si myslím, že on u sebe něco bude mít, ale, no to nejde, teď bych otevřel, doufám, že mě neutečete. To zadního chci. Jo, nic nemá, ale má 18 pointů, tak tomu dáme, má jenom 5,8 kila, tak je unese víc než dvojnásobek, no pecka, 14 kilo. Tak, to necháme být. Tak, co tady má vůbec nastřádá, no má ten nějak víc ropy, máme červený drahokan, ten pak bude potřeba na výrobu sedla na to Dragon Drake, mám tušení. Nějaký vůbec instrument, těch tady máme docela hodně, co má u sebe vlastně. Tu ropu, jo, ty žový vejce. Tak, co dneska uděláme? Chtělo by to vyrobit. Jo, to je Paracer, tam chodí.
chtěl by to vyrobit něco elektrického, to znamená elektrický zdroj a udělal lednici, aby jsme mohli uchovávat ty vejce po dlouhou dobu a relativně i třeba nějaký vzácnější maso a tak. Tak jo, to znamená, že tady nemáme nic, jsem tě potřeba tu ropu, tu hodíme asi do pece. A další věc, kterou budeme potřebovat, bude získat ankylosaura, protože nemá zatím v čem těžit a chtěl by to trošku dřeva, se nám to vypaluje. Tady není dřevo, prosím tě, to je dikula, můžeš jít takhle trošku stranou, tak skvěle. Potřebujeme nějaké dřevo, tady žádné není, tady je skvělé, tak. Máme jednu pícku, to je fakt úžasné, hej, my tady máme hromadu dinosaurů, ale ta bejska je úplně v takové shit fázi, jo. Počkat, je tam hodně kůže, aby se to přepalovalo. 50, dobré, to je v pohodě. Tak to tady může nechat, bože, podívejte se na to, rychle sbírat bobky. A jinak jsou tady tyto kůzlátka, tyto kozičky, úplně úžasné, jak svítilo, ta černá je myslím tu, kterou mě tady dali, abych nosil. Oni ty ostatní používají, myslím, na množení, má tušení. Tak vezmeme tady tu. No jestli je to ovce, ale je to kozička, jo, ale to je jedno, ať vás to nezmate, ale je to kozička, jo. Ono je to trošku rozdílné, jedno dělá B, druhé dělá M. Tak, ty bobky, jo, samozřejmě, potřebujeme uložit, dáme je tady někomu, tady tomu nejdou, tady tomu, že bychom je dali, i jo, dáme tam pořádnou várku, ať to vyrobí. A mě u sebe sedlo, ne, co? Jo, já měl na to Revengera, jsem si vlastně vyrobil, to znamená tohle je v pohodě a jo, můžeme jít, přesuneme se teda a tyjo, tady ten polepek si tady prostě chrápené. Bobek, nice, aspoň něco, když nic, tady nemáte nějaký bobky, musíme čeknout velký zvířata, protože to je velký bobek, to jsou 4 kila, jsou je hodně hnojiva a samozřejmě i dost ropy, takže hej, velký bobky my bereme, to je skvělý biznis, tím tady rozjet na velký bobky, malý bobky to už je jak dobrý, jo. A jako je, tak jako jde to. Tak, na tebe jsem chtěl sedlo. Tak, skvěle, dáme ti trošku víc života. A my se zaběhneme, další vejce, ať se nám nedespawne. Co ty samice, to megalosaura, tady nastakovaný další dvě vajíčka. Hej, tady strašně rychle rodí vejce, nebo vyprdávají takhle. Strašně moc vajec tady padá. Další uspávací šíp zadarmo. 10 vajec tady. To je mega, jako už tady 12, hustý. Tak, my vezmeme Revengera modrého a pojedeme se podívat. Hej, ta modrá je úplně úžasná. To je skvělé, modrá barva, epic. A pojedeme se podívat, my budeme potřebovat nějakou elektroniku, to znamená, že zajdeme pro elektroniku bílé perly. Ty se nacházejí už u vody, to znamená, že to je kousek tady odsaď. A se zajdeme podívat pro bílé perly, protože ty jsou důležité na to, aby jsme právě vyrobili elektroniku. Jinak nacházíme se vlastně nad modrým biomem, takže máme blízko k megalosaurům. Máme vlastně blízko hned kov, přesunuli jsme se vlastně z té základní oblasti, kde úplně moc toho kovu jako hej, jako byl tam, ale nebylo ho tam moc. Vím, že u ty první epizody jste psali, že je to kousek vedle a má to byla pravda. Kousek vedle tam byla oblast na to, ale pořád, hej, tam kde jsme teď aktuálně, je to, sice je to trošku danger pro to jít, ale je to jistější, je tam mnohem víc toho železa. Tak. Jeden v těch, co si vánočních barvách, myslím, ten Spinosaurus zelený, ten vypadá ústě. Tak, musíme hledat. Je piraňa, tu nic. To je u ty vody, občas bejvají, myslím. Je tady bez svítit, úplně bílé. A tam myslím si, že tam bude ta perla. Je pak ji máme. Že jsem to bral úplně z takové malé řeky. Trošku někde jinde, ale teda když jsem to bral z řeky, tak usuzuju, že by to mohlo být i ve vodě. Je-li to pravda. Zkusíme tady jet po tom mostě. Nic, vidím, tam je manta. Ne, tady nevidím. Zajímavé, tam mají docela tajemnutý zvířata asi, protože se to nehejbe. I kde je nějaká perla? Není vůbec žádná perla. Ne, tak to není tamnuté. To pojedeme na druhou stranu, se teda podívat v tom případě, zkusíme zpátky k té řece. Nebo bychom se přesunuli úplně do té oblasti, kde jsme byli na začátku. Protože tam je 100% výskyt, tam vím, že je to na jistotu. Tak jo, tady mají někdo, mají úplně superovou velkou bejsku, zbranu udělanou.
jsou strašně nějaké hezké stavby, to už se úplně se těším, až taky postavíme nějakou hezčí stavbu než obyčejnou kostku, aby to trošku vypadalo. Tady postavíme někdo vedle nějakou minibase, nebo je to nějaká tamovačka spíš. Jo, je to ono? Já myslím, že je to ono. Jo, tady je, tady je. Jo, super, mám perly. Tady jsou taky. Tak žere mě tady, chci mě tady něco sežrat? Nechce, ej! Ej! Tak toto ale. Rozkousej! Kousej! 106 útok, on bohužel nemůže útočit ve vodě, on když plave, tak nemůže útočit. Ale to je jedno, my potřebujeme, aha, tady leží hned další perla, skvělý. Tak, pozbíráme co nejvíc perel. Ej, nic. Tady na břehu, tady by mohly ležet někde pěkně perly. Ach, to je mrtvá ryba. Podíváme jenom také pod vodu. By to chtěl nějaký zvíře, který vidí hodně vysoko, aby jsme se mohli rozhlídnout. Jo, tamhle je. Tam je pak hodně daleko, ale to už je trošku risk. Ale to nevadí, tady. O, tam je mají Drakea, jejda, tam už mají Drakea. Jsou na tom trošku lépe. Dobrý, žádná ryba může mít na to. Když nějaký armor máme. Dobrý, čmajs. Zatím dobrý. Já nemám moc kyslíku, tyjo. Chtěl by to vyrobit pak ten přístroj. A když objedeme ten břeh, já si myslím, že tady něco nafarmíme. Potřebujeme, kolik budeme potřebovat. My si na lednicu nějaký 10, takže já si myslím, že když budeme nějaký 200 perel, že nám to bude bohatě stačit. Takže musíme hledat, tak to nemáme kilo nazbíraný. Mám takový tušení, je tomu tak. Jo, máme stovečku. Takže pojedeme na opačnou stranu, než jsme běželi teď. A zkusíme sbírat nějaké ještě další perly, tam se mi dělá něco svítilo. Jiný nic. Jde nějaká perlička. Jiný nic. O, tady je nice. Beru. A mám ji. Tak, super. Tak, kde máme další? Ten není nic. Tam je jedna, ale tu už je hodně daleko. O, tady je. O, ten krab tamhle. Jak tam je kosm dává, kraba bychom taky pak chtěli. Taky bude, všechno bude, dámy a páni. Všechno bude, všechny dinosaury tady potamujeme. A chce to trošku ještě větší progres, ale i na toho Drakea. On chce vyrobit takovou jakože helm pastu. A ta je vlastně vůči radiaci, takže tu jak my vyrobíme. A pak už stačí vzít jenom jedno, že ho radiační oblek máme. A stačí tam vyrazit, já už to tam mám napůl naspotovaný, takže tuším úplně, kde by to mohlo být. Vím plus minus, jak to tam vypadá, ale chtěl by to právě ten oblek, protože fakt jako nevím na 100%, kde je takový, ono to vypadá žlutě, ta oblast, tam jsou takový jako žlutý krystaly po stěnách, a je to takový údolí, a tam jsou právě ty hnízda těch Drakeů. Jenže je problém, že já úplně na 100% nevím, v jakém je to místě na té mapě, že jo, když se podíváme na tu mapu, tak já jsem byl tady v této oblasti a tam už to začíná, jo, tam už to plus minus ty hnízda mají být. Ale bohužel už tam začíná ta radiace a tomu Dinovi to docela ubíralo a bylo to riskantní, no. Nebo riskantní, jako na 100% s tím ten Dino měl 3500, myslím, ten Revenger, takže s jeho hápkama nebyla šance. I kdybych se tam dostal, i kdybych to našel, tak by tam umřel. Fakt si budu zase pamatovat cestu. Jasně, teď tím průsmykem, že pojedeme dolů, pak projedeme tím středem a jsme na tou oblastí. Tyjo, když jsem to hrál, ty úplně první, já nevím, 3-4 hodiny, tyjo, ten Aberration, já jsem vůbec nevěděl, kde jsem, já jsem se nedokázal orientovat na té mapě, protože, jakože na mapě se orientuju, to jako chápu všechno, ale ta oblast, vždycky jako jedu a teď si něco pamatuju, třeba já nevím, tady jsou také houby, na pravé straně je toto, a teď jako já jel, a teď najednou si říkám, ty vole, teď všechno vypadá úplně stejně, jo, proč to tady všechno vypadá úplně stejně, ou! Bazilišek. Tady máme baziliška. A jde po nás tak trošku i ten krab. Hej, ten bazilišek, to bychom taky potřebovali tam pak. Baziliška, no, ten by byl dobrý. Hej jo, teď poběžeme podle ty vody a zkusím trefit ten šutr. Yes, ty krásu, tak to je pecka. Bunny hop jak pán. Tak, teď proběhneme tou soutězkou a už tam skoro budeme. Teď poběžeme doprava. No krásný,
Jo, tak to je super, pamatuju si celou tu cestu úplně suprově. Pecka. Tak, dovezeme teda ty perly. A pak právě se teda vydáme zpátky s Megalosaurem a zkusíme donést tu ovečku, dámy a paní. Protože ta ovečka by byla fakt suprová, kdyby jsme měli. A pak s vámi můžeme donést třeba jedno to brouka, to skaraba na ten oil. Ještě třeba navíc, protože jdu dělat klec, to už je maličkost. A samozřejmě čím víc bobku tam naházíme, tím víc prostě těch oilů vyrobíme. A jako celkově teď už ten oil máme, už ho máme docela dost. Ono možná ty skaraby, co máme, tak aktuálně stačilo na tu produkci. Máme nějakých 110 vyrobených, teď se tam nějakých 50 ropy vypaluje. Že jo, je toho hodně, je toho fakt hodně. Ono já nevím, jak se to tady získává, myslím, že se to získává z... Skarabu, jak on se to jmenuje, trilobit, z trilobitů, anebo ještě někde, to je získat z nějakých, myslím, podmorských zdrojů, ale v té chvíli ten zdroj, já nevím, kde se nachází, myslím, že je taky v tom modrém biomu, takže je to taky trošku hard. To je superové, ten, tohle nejlepší zvíře, co tady zatím je, v tom novém DLCčku, strašně rychlé, úplně suprové, jak může skákat, je imunní vůči pádům, když fakt spadnete z mega vejšky, tak vám to ubere trochu hápko, prostě nic jako, to je úplně suprový. Si pamatuju, že třeba na Ragnaroku, když jste upadli s nějakým tyrannosaurem trošku, jo, tak hej, jemu to ubral šíleně HP, skoro chcípnul, no. Tak, skvělý, to by bylo. To tady necháme a uložíme teda perly. Tak, skvělý, má 300 perel. Jo, paráda, paráda. Oni tady nějaký byli, ale radši jsem jich dovezl víc. Výkali to tady můžeme nechat, tohle nepotřebuji. Tak, a zajdeme pro tu ovečku. Kde ovečka by se nám hodila. Bych chtěl prvně ale udělat nějakou místnost na ní, kam ji dropneme. O, by stačilo šutrová jedna krát, norma jedna krát jedna, úplně jedničková. To by stačilo bohatě. Počkat, jsou tam suroviny nebo tam nejsou? To je otázka. Z tebou suroviny. Jo, tady jsou dobrý, to nějak zkraftíme. Jenom tady nevidím třísky. Jo, tady 85, to asi nebude stačit. No to je jedno. Tak, potřebujeme základ, jeden. Potřebujeme 4 zdi, vyrobíme 3, takže na jednu zeď už jenom. Jo, to je super. Tak, pomalečku se vydáme ještě, nic mě bude chybět teda. No, co nám bude chybět ještě na jednu zeď, troška kamene a 5 třísek, OK. Dobré. Tak, tam máme hned strom. Hej, kolik máš zase vajec? Kolik máš zase těch vajec, proboha? Ty krásu, no to je zase vajec. Co tady dupe? Jo, ty tady dupeš. Hej, ale tak toto, je toto možné? Tady pořád nějaké otřesy. Tak. Bohužel nemůžete používat nástroje, to mě trošku mrzí, že můžete používat nástroje, tady na takových dinosaurech, třeba z Revengera můžete těžit, jo, to je úplně pecka. Tak. Je 40 je potřeba na zeď. Jo, dobrý. Tak, klícka na ovci by byla, materiál, jdeme ji tady postavit. Kam ji dáme? Můžeme dát třeba ten někam na střed, nebo vedle toho, to může dát vedle bejsky. Myslím, že když to hodíme tady semka, to vůbec ničemu nebude vadit. Jo, to vlastně stačí tři zdi v tom případě. No to je jedno, jsme vyrobili jednu zeď navíc, tak. Takhle. Sem dáme zeď, no tak, plísní se tak, super. A semka dáme zeď. Jo, a máme takovou kostku. No, jenom čapneme, doneseme, hodíme do toho a máme připravenou ovečku. Teď si myslím, že někde byla už ta ovce. Tady někde byla. Jsme hodně, hodně close. To je krysa, tu mám jinak taky tam mluv, ale... Jajajaj, tady seš ovečko, už tě máme. Jsme tě našli. Tak, potřebuji počkat, až se mě nabije energie. Bych měl plnou staminu a vyrazíme zpátky k bejsce. Tak, tak ji drapnem a jdeme. Samozřejmě nebudeme zabíjet. Jdeme prostě čistě drapné. Pšt, je přeletíme. Krásný. Prostě Megalosaurus to je takový nosič. Jo, teď tady trošku nebyl. Jo, už je tady zase, skvělý. A
Ale to je superová věc, tyjo, že umí také nosit ty věci, že může, nebo věci, dinosaury, dobře, nebo zvířata obecně, že může chytit takhle menšího a krásně ho odnese. Ale, co to tady je? Oj, dobrý, dobrá čourka, si nese toho Baryonyxe, pěkný. Jo, kraba, kraba taky budeme mít, taky si vezmeme kraba. On je, nevím jak s ním je to jednoduché nebo těžké, ale na ArcWiki je napsáno, že krab je imunní vůči radiaci, takže na něj vlastně působí radiace. Ale otázka, jakože je silný, není silný a jak moc těžké či lehké to je s ním tam mít, že jo. S Revengerem to je takový, že nějakého Revengera zabijete, Drakea s Revengerem, když máte nějakého lepšího, taky zabijete, ten Drake jako může wild, tak je slabý, ale když je Megalosaurus, tak to už je trošku problém, protože on vás může chytit u těch čelistí právě a může vám začít tak jako prostě žrát toho vašeho Revengera a vy v té chvíli je fakt to s tím nic moc neuděláte. Tak, už jsme tady, dámy a páni, výprava se zdařila, krásná to práce. Ej, kam jdeš? Myslíš, že jsem si tě tady nesl přes půl mapy, abys mě tady zdrhla? Tak, jdem. Dobrý, zavřeno jest. Aha. Dobrý. Ta ovce se pode mnou úžasně bugla. Dobrý, už se nebugla. Jo, a teď ona tam nepůjde dát. Já budu muset být trošku rychleji. Že si to hodíme do hotbaru tu zeď. Jo, vezmeme. Hej, ale no tak, proč tam nejde dát? Ty vole, to jsou bugy, ježišmarja. Kam šla ta ovce? Vrať se! V žádném případě. No to si ze mě děláte srandu, Ne, to neděj, no chci sežrat, tyhle. Bohužel nejde jak ho udělat. Ale, teď byla nad tím. Ach jo. Jak já tam tu ovci mám dostat? Tak to já udělám asi do baráku. Asi budeme muset dát do baráku, protože jak si je problém. Tu ovci mě dej! No. Tak, pro jistotu dáme pasivní. Moment, já tu ovci zase nemám. Nejde dát ani do baráku. Já tam nadspu do toho baráku, i kdybyste nechtěli. Mám ju? Mám ji. Nemám ji! Ah, bože! Pojď sem. Arem. Tak, skvělý. A tady budeš, nikam nepůjdeš. Tak, zavřeme vrata. A je to. Aha, už neutečeš. Tak. Skvělý, dámy a páni, mise byla úspěšná. Dokázali jsme sem dovést, respektive donést ovci, takže máme ovečku. A ta připravíme pak zahrádky a půjdeme samozřejmě si to vyrobit, ten cake na ní a zabijí něco? Takže nic nezabijí. Je ta ovce, chodí tady, dobrý. Proč ty někoho následuješ zase? Nemáš nikoho následovat, skvělý. Tak, ovce bude mít tendenci zdrhat, ale nikam nezdrhne. Fuj, au, bálí. Ta gama je fakt vysoká někdy. Tak, dámy a paní, to bude pro dnešní epizodu všechno. Já vám moc děkuji, že jste zhlídli tuhletou epizodu. Doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Pokud vám naprtalika, díky moc za takový sdílení. A samozřejmě budu se těšit u dalších streamů nebo videí. Takže se mějte a čus.